Olga vám zaspívá písničku, kterou si sama teďka detailně uvede. Dobrý večer. Děkuju vám moc krát. Jsem strašně ráda, že jsem mohla sem přijít, i když snad to přestojí. Jo, máš na to! Začala s písničkou, kterou jsem pro Válku napsala. Bohužel mi ji nikdo nepřeložil do češtiny, ale vy to určitě všichni zvládnete, tu angličtinu znáte. A je to jenom o tom, co pro mě Valdemar znamená. Stop.
Paní Olinka Matušková, pan Karel Štědrý, Dana Fischerová a skupina Kandel. Lidí Suchy. Moc krát děkujeme. Ahoj! Yeah.